Kagoši a Retro Gamer, dobrý den, dobrý ráno, dobrý večer. Máme tady co týden dal, co týden vzal, protože já jsem si říkal, když jsem dal vlastně minulej týden, jsem udělal co týden dal, co týden vzal, tak jsem si říkal, že by to asi chtělo jakoby každý týden, pokud bude o čem mluvit, tak každý týden udělat tady ten druh videa. A rád bych to dělal jakoby v pondělí. Ale myslím si, že spíš než v pondělí by to mohlo vycházet v úterý, podle toho, jak budu v práci, jak mi to bude vycházet. Možná, že to bude tentokrát v pondělí, ale to nejsem si jistý. Co mě k tomu dneska vedlo? Dneska mě k tomu vedlo to, že mi někdo reagoval, nebo někdo, Sobík mi reagoval na to poslední video. A já jsem si uvědomil, že vlastně je to moje chyba, že samozřejmě já tam hodinu mluvím, ale prostě nedokázal jsem tam říct úplně všechno, což samozřejmě nešlo, ale až když jsem četl ten jeho vlastně tu reakci, tak mi došlo, že jsem tam fakt vlastně jakoby asi mě to nenapadlo. Ale já vám přečtu, co Sobík napsal a pak jenom trošinku k tomu něco doplním, protože je to potřeba. Ako si hovoril, že Traja odišli do Nintendo a povedali si, že ten jeden level použiju do Nintendo hry, tak to je hovadina, že to takto bylo. Osobně si to nemyslím. Takže, že si to nemyslí, jak je to hovadina. Ale dobře. Nakolko ty ak robíš predakou firmu, všetko, co vytvoríš, je ich vlastnictvom, ty si za to zaplatený, ale vlastnické práva má firma. Ak nie, musel by si mať podpísanou speciálnu zmluvu, veľakrát tam máš aj podpísanú mlčanlivosť, ktorej súčasťou je, že aj keď odídeš z firmy, tak nemôžeš o tých veciach niekoľko rokov hovoriť, nie že ešte niečo z toho vyziať a použiť v inej firme. Jediné, ako to bolo možné, bolo to, že tú hru, to demo bolo certifikované Nintendom, celý vývoj a teda patrilo to Nintendu, potom to mohli využít ten level aj inde. OK, samozřejmě tohle všechno, co píše Sobík, je v podstatě tak, jak to chodí ve firmách dneska a u některých to takhle fungovalo už tenkrát, ačkoliv ne u všech. Jo. Ty začátky byly dost takový punkový a co vím v Japonsku, tak velmi často hodně punkový. Ale chtěl jsem, samozřejmě já bych tohle ani nezmiňoval, ale opravdu teda zrovna tohle všechno, co on tam jako říká, tak u Argonautů tohle opravdu nehrozilo. Jo, protože já, když jsem se o ně zajímal, zjišťoval jsem to, týden jsem na tom dělal, takže to, že je to hovadina, mě trošku jakoby rozvrkočilo. Ale samozřejmě, kdyby to byla firma takováhle nějaká, tak tam by byl velký problém už v tom, jako ten celý, co oni tam se dohadovali a tak nějak někdo něco říkal. Ale to jsou domněnky, jo. Tady jde o to, že ta firma, ten Argonaut, nebyla v podstatě jakoby žádná firma tak, jak si ji představujeme dneska. Byla to vlastně partička mladých kamarádů, kteří začínali tenkrát programovat. Samozřejmě ten šéf, jo, tak ten byl nejstarší, tomu bylo 22 let. A jelikož ano, chtěl opravdu jakoby suverénně ty hry prodávat a prostě být součástí toho vlastně herního trhu, tak si musel založit nějakou firmu a nějakým způsobem se do toho světa dostal. Ale v podstatě tady ten třeba ten člověk, který odešel do Nintendo jako první, tak ten přišel do Argonautu, když mu bylo 16, byl to nadšenec jako všichni ostatní, a prostě vytvářeli hry takovým nějakým kamarádským spolku. V podstatě jsem si vzpomněl na toho Satoshiho Tajiri, to bylo úplně to samý. Jo? To byli kluci, kteří se scházeli po práci, prostě přišli k tomu jednomu nabit a tam prostě vymýšleli prostě hry. A nepředstavujte si to, nebo takhle, když tam ten Sobík to tam jako vyloženě tu firemní kulturu a tohle, to je úplně nebe a dudy. Jo. Tady to opravdu byla partička kluků, kteří se scházeli a dávali dohromady ty hry a samozřejmě je potom nějakým způsobem prezentovali a samozřejmě dostali se na ten trh. Ale nemyslete si, že měli nějakou firemní kulturu, nějaký smlouvy, nějakou mlčenlivost, to samozřejmě já mám v práci taky, takže to dobře znám a samozřejmě chápu. A moje chyba samozřejmě je
ta, že jsem tohle vlastně jakoby neuvedl. Takže ta představa samozřejmě, kdyby to byla nějaká firma jako třeba Nintendo, ačkoliv i Nintendo v těch začátcích opravdu mělo daleko k tomu Nintendo, co je dnes a co dneska známe, jak to funguje. Takže tohle jsem chtěl jenom jakoby doplnit, že skutečně to takhle nebylo. Na druhou stranu, tam je takových věcí, které byly dost zásadní a vlastně nevysvětlitelné, protože ten jeden ten odešel a ještě vlastně při tom vývoji, takže on vlastně jakoby přešel z firmy do firmy a vlastně pracovali na té hře jedný, jo. Takže jako tam už opravdu to bylo hodně jakoby hodně uvolněný. A rozhodně vlastně i on sám říká, že protože on přešel do toho Nintendo, když mu bylo 19, jo, nastoupil do Argonautu v 16, v 19 odešel do Nintendo, jo, takže jako to bylo jako rychlo, jak se mi říká, nevím. Takže tam opravdu bych absolutně tohle nešlo použít, jo. Chápu to, že je to docela dobrá, jakoby v podstatě reakce na to video, ale ano, doplňu, bylo to úplně v podstatě jinak. Nebyla to společnost tak, jak si ji představujeme. Na druhou stránku právě on sám, když přešel do toho Nintendo, tak vlastně říkal, že jeho první zkušenost s nějakou firemní politikou bylo až v Nintendo. Že opravdu do té doby vlastně byli úplně free, prostě jako jeli, prostě jako partička prostě nadšenců a právě i tam byly nějaký problémy, že on vlastně nebyl zvyklý na nějaký, já nevím, no nebyl zvyklý na firemní kulturu, ale vezměte si, že on přišel z naprosto punkový partičky mladých cápků, Angličanů a přišel do právě tady té naprosto těžce formální společnosti Nintendo. Tam byly strašný problémy ze začátku, mě to nedalo. A ještě jsem tady jakoby, protože mám, znám se s designérem vlastně z Nintendo, ačkoliv už tam nepracuje, ale byl to designér právě Star Foxu. On vlastně maloval všechny ty postavičky, všechny postavy Foxe, všechno, prostě všechno to měl na starost. Dělal taky, dělal, ježišmarja, no, F-Zero dělal, vlastně tady ty všechny zásadní a hlavně v tomhle případě, že dělal na Star Fox, že dělal designéra Star Foxu a samozřejmě tohle bylo o Star Foxu taky, že právě tady ten, co odešel, tak na Star Foxu dělali vlastně. I jak Argonaut, tak v tom Nintendo, tak vlastně to byla ta spolupráce, největší spolupráce. A já jsem si říkal, hele, nemá smysl samozřejmě se ptát, že jo, toho designéra z Nintendo, jako jak to tenkrát bylo, jak a byly nějaký problémy a tohle, to on vám neřekne, samozřejmě, že vám to neřekne. Ale zase mě potěšilo i to málo, že vlastně on vám nic neřekne, vy to víte, že vám nic neřekne, jo. Ale vlastně jenom na ukázku, abych si představil, jak to asi tak tenkrát chodilo, ačkoliv vlastně to bylo Nintendo, ale byli to Angličani a ty nepředěláte, jo, ty neuděláte z nich Japonce, já tady žiju 9 let a taky, prostě ta kultura je mi naprosto cizí, nestanu se Japoncem, úplně takovým tím, ho, takže on mi vlastně poslal fotku, jak vypadali třeba právě Argonaut a Nintendo, on tam je taky vyfocený. Jak probíhaly takové ty firemní debaty a byly tam strašné problémy mezi těmi Argonautama v Anglii, Argonautama vlastně v tom Nintendo už, ale furt ještě spolupracovali, protože to byly kámoši, jo, to prostě hlejte, sorry, ale když já budu mít kamaráda, a přejdu do jiné firmy, ale budeme v kontaktu a budeme vlastně spolupracovat, tak to není úplně jakoby možný si představit, že opravdu se rozvážete úplně kontakty, že si nebudete povídat, že nezajdete na pivo, že nebudete mít nějaký, hele, tohle se nedá, jo. A tam si myslím, že to také jako nedělalo dobrotu, jo. To nebylo ideální vztah, to rozhodně nebyl. Ale to jsem jenom chtěl říct a myslím si, že to stačí, jako nebudu to rozebírat dál, ale Argonauti v té době skutečně nebyla společnost, tak jak tady Sobík jakoby naznačuje, že asi jsem se zbláznil, že přece takhle, já jsem se nezbláznil, takhle to prostě bylo. Tenkrát ten Argonaut to byla banda mladých cápků, který dělali hry a vlastně ta část, která přešla do Nintendo, tak ta se
určitým způsobem učila teprve, jak vlastně v takovéhle společnosti jako existovat, jak vlastně co všechno je důležitý. A samozřejmě dneska ten člověk, jo, to je dneska kapacita obrovská, je ředitel vlastní vývojářské firmy a všechno. A on sám se v podstatě směje tomu, jak byl naivní, jak byli hloupí a to, ale to je součást vývoje, že jo? To prostě jako, tak to prostě jako má každý. Ale 16-letý kluk, jestli si pamatujete, jak jste asi jako vnímali svět v 16 letech a prostě je to přirozený vývoj. To jsem se chtěl jenom tak trošku jako bránit tomu, že je to hovadina a že to takhle nefunguje, a tak jenom upozorňuji, Argonaut opravdu tam to bylo úplně jinak. Nechtěl jsem, mě nenapadlo, že to někdo takhle jako bude nějakým způsobem komentovat, že prostě se mu to bude zdát debilní, ale já, když jsem to fakt zjišťoval, všechno jsem si zjišťoval, četl jsem ty jejich životopisy, samozřejmě ještě mám vlastně zdroje aktuálně, vlastně, že se můžu podívat na jejich, já nevím, na Instagramu mám vlastně sledu toho, z toho Argonauta, a mám tam vlastně toho kamaráda, který je vlastně designérem Star Foxu, takže jako to jenom, abych se obhájil, že skutečně jsem se tomu věnoval a skutečně to, co já tam říkám, není pravda, jako to nikdo to neřekne, jenom říkám, že to tak mohlo být, samozřejmě nemuselo a třeba to tak nebylo, jo, ale jenom abych opravdu nechci poslouchat nebo nechci číst, že říkám hovadiny, jo. Tímhle končíme tohle téma. Jsem rád, že jsem vám to řekl. Druhá věc, samozřejmě tento týden, co se událo? Tento týden, nejen tento týden, ale dneska ráno se to událo. Já jsem koukal na Facebook a byla tam fotka, která mě strašně rozesmála. Za prvý mě teda překvapilo, že tam vlastně skoro nikdo asi nevěděl, o co jde. Jsem říkal, když je to jako postavička z Mária, že jo, a snad jako Mario asi, nevím, překvapilo mě, že tam jako každý byl překvapený, co to je, že nějaký prasátko, Peppa, odkřížený se Sonicem a podobně. A ta fotka byla úžasná, jo, je tam krabice, já ji tady někde ukážu, je tam krabice Sonic, Hedgehog, a je tam Neko Kinopio. Neko Kinopio je prostě, je to plyšovej plyšák, v podstatě v krabici, jako že by to měl být Sonic, ale není to Sonic, a je to Neko Kinopio, prostě charakter z Mario 3D Land, nebo já to tady někde ukážu, ještě ten originál fotku. No a samozřejmě to je pecka, že jo, protože jako navíc Sonic, záměna Sonica s charakterem od Nintendo je hodně zajímavá, že Sega a Nintendo, že jo. Jako dobrý, jo, dobrý. No, tak jsem se tomu zasmál a říkal jsem si, to já musím ukázat prostě Japoncům, protože to jako to budou zírat. No a já teďka teda to nebudu dohledávat, ale mělo to veliký úspěch. Někteří tam si dělali legraci, že je to převlečený. Oni teda samozřejmě vědějí, co to je, jo, ale dělali si jako srandu. I Američani tam psali samozřejmě hned. Nejen Japonci, protože Twitter, že? Twitter, no, tak tam jako to ví kde kdo, že? Každý z celého světa. Takže tam dokonce byla nějaká narážka na to, že to převlečený Pokémon jeden, já jsem na něj koukal a je teda v obličeji má podobný, ale dobře, no, prostě jako mělo to úspěch, musím říct, jako děkuju vám mnohokrát, nevím, kdo to tam dával, mělo to veliký úspěch, asi nějakých 300 nebo 400 reakcí, nevím, teď bych kecal. 50 to přetvítovali a komentovali a opravdu to udělalo dneska docela asi dobrý den mnoha lidem, což jsem rád. Tak, další věc, prosím vás, chtěl bych poděkovat Robert Vankes. Robert Vankes dneska reagoval na poslední video, mám dojem, na moje poslední video, nebo na jiný video. Ne, na poslední video, protože samozřejmě reagoval na toho Kroka, A psal tam vlastně, že Krok vyšel i na Game Boy Color. Na Game Boy Color Krok a Krok 2. Ono to vyšlo sice jenom
v Evropě a v Americe od toho Argonautu, což já jsem teda věděl, nedával jsem to zase do toho videa. Tu hru jsem nemám jí, nehrál jsem jí, viděl jsem nějaký obrázky jenom a jelikož v Japonsku nevyšla, tak já prostě na ní samozřejmě za celých těch 9 let, co tady jsem a poslední roky pracuji v retro scéně, koukal jsem i do firemního počítače, protože tam máme seznam všech her, které vyšly v Japonsku samozřejmě. Krok tam není, takže Krok opravdu nevyšel. Samozřejmě na PlayStation vyšel, ale na ta Game Boy verze nevyšla. A nemyslím si, že to má něco společného s tím, že prostě Nintendo a Argonaut by měli nějaký problém, rozhodně ne. To prostě spousta evropských her, vyloženě evropských, pokud se nestaly vyloženě nějakým celosvětovým hitem, jo, třeba nevím, Populous, samozřejmě ty vyšly i tady, ty byly od Bullfrogu, myslím, že jo, nebo třeba Flashback, že jo, a takovýhle opravdu jakoby zásadní díla, ty se samozřejmě dostali i do Japonska. Ale ten Krok, ten tady byl v podstatě velmi, ale velmi asi jakoby nevýrazný i na tom PlayStationu. Jo, já jsem na něj narazil vlastně za celou dobu, co tady jsem, tak jsem na něj narazil vlastně jenom jednou. Jo, a to jsem si ho hned koupil, a nebo jsem si ho dřív nevšiml. To je možný. Spíš jsem si ho nevšiml, ale asi mám pocit, že jsem jako na něj někdy už narazil, ale nezajímalo mě, protože jsem neměl to doporučení a nevěděl jsem, o co go. Tak já myslím, že ten Krok teda není tady, není ho tady moc, ale myslím, že jsem ho párkrát se na něj narazil. Teďka posledně, když už jsem měl to doporučení od vás z Facebooku, tak jsem si ho koupil, zahrál jsem si ho, nic moc mi to teda, moc mě to nechytlo, ale nevypadá to úplně špatně. Takže jsem docela rád, že ho mám a ačkoliv ho asi hrát nebudu, tak se nestratí kluk jeden zelený, no. Jinak, co bych ještě, no, hleďte, já jsem hrozně rád, jako, že teďka teda funguju, snažím se, budou videa každou sobotu, jak jsem říkal, možná, že ty pondělky a úterky bych udělal tady to, povídání. A jelikož dneska jsem samozřejmě byl v práci a pracuji, soboty, neděle jsem v práci každý týden, tak jsem vlastně, dneska mě to napadlo, že to dneska udělám díky Sobíkovi, který tam napsal ten příspěvek, který mě trošku rozhodil. Pak jsem si uvědomil, že je to vlastně jako moje chyba, takže jsem říkal dobrý, jako v podstatě je to reakce, která tam je prostě má smysl. A na druhou stránku vlastně právě to, že reagujete, že píšete, tak samozřejmě já zase mám ta zpětná vazba, že jo? Takže já to můžu doplnit. Jo? Já jsem říkal, vidíte, mě nenapadlo to tam dát čup a můžu to takhle doplnit. Takže budu reagovat na vaše to, budu odpovídat i na dotazy. Teďka mě třeba zaujala, já se musím podívat na baterku, abych to nekecel zase úplně. Jinak co jsem to chtěl teďka, já jsem na to zapomněl, ale zase vedro. No, tak to přeskočíme. Psali jste, že se těšíte na Japan Cafe připravím. Nějaký bude. Potom samozřejmě do skladu vás vezmu. To mám připravený, já nevím, hejte, já... No, prostě připravovat každou tu sobotu něco velkého, nějaký téma, to prostě nedávám, to nejde. Já si myslím, že nějaký větší téma dám dohromady třeba jednou měsíčně, že to bude takový jako, jo, opravdu jako vydatný. A jinak bych tam právě chtěl jakoby to prokládat třeba tím Japan Cafem, pak by to bylo v tom skladu, samozřejmě budu se snažit dělat tady to, co týden dal, co týden vzal. Myslím si, že by to mohlo být fajn prostě, jo, protože já... Kdo mě sledujete delší dobu, měl jsem strašný výpadky, strašný stavy, prostě přišel jsem prostě o syna, bojuju o něj dost v úvozovkách marně, je to takový boj s větrnými mlýny a tak dále a tak dále. A já potřebuju nějakou takovou náplň, abych se na něco zaměřil. Díky bohu někteří z vás i jakoby reagujete, píšete něco,
Já bych fakt byl rád, kdyby toho bylo víc, kdybyste opravdu měli nějakou chvilku si našli. Myslím si, že tam je spousta otázek, takže já si to proberu a připravím třeba na příští, co týden dal, co týden vzal, tak nějaký ty otázky zodpovím a tak dále a tak dále. Tento týden v sobotu bude video ze skladu. A ne, já jsem tomu nějak teďka jsem tam napsal, že je to čaroděju v klobouk. To je moje oblíbená knížka z dětství. Mumínkové a čarodějný klobouk. Podivuhodný klobouk. Teďka už se to tady nepamatuju. Už jsem to dlouho, dlouho neviděl. Nečet jsem to. No a já jako... I ta sledovanost se snad jako malinko zvedá, možná, že mi v tom trošku pomohli Vortex sleduju, mám kluky rád. Ne se vším se tam nějak jako samozřejmě sejdu, většinou tomu nerozumím, ale za tu srandu někdy, která tam je, tak to stojí, jo, takže mám to rád. Poslouchám to takový jako, pouštím si to, když něco dělám, takže mě to tak nějak jako vyplňuje ty chvilky. A mám nějaký přehled o tom, co se na herní scéně dneska děje, takže i tohle je super, ale o tom už jsem se bavil. No, mám tady vedro, takže jsem rád, že jsem to dneska doufám vysvětlil, já nemůžu na každý, samozřejmě, hlejte, dneska se mě tady to docela dotklo, protože jsem opravdu, jako to bylo takový aj ta krajta, jo, že jsem to asi jako nedal úplně na dobro. No, ale nebudu reagovat samozřejmě na všechno, protože většinou není důvod. Ale když bude zajímavý nějaký komentář, nebo dneska třeba ten Robert Vankes, jak tam psal, že vlastně ta hra Krok je i na Game Boy Color, tak vlastně to je příjemný, to takhle jako, že se jakoby doplňujeme a pro ty hráče, kteří třeba mají rádi Kroka na PlayStation, mají doma Game Boy Color a tohle, třeba je to inspiruje a zkusej si to zahrát, což je fajn. No a já dneska končím, protože mám tady vedro, už se zase zasekávám, protože jsem musel vypnout klimošku, zavřel jsem okna, zavřel jsem dveře, zavřel jsem kamna, zavřel jsem papouška, zavřel jsem tady svůj skladový prostor, zavřel jsem úplně všechno, co šlo a jsem tady zavřený a je mi hrozný vedro. Takže takhle, přátelé. Takže vám děkuju za pozornost. Já jsem koukal, že co týden dal, co týden vzal, tak má teďka po nějakých 8 dnech už přes 100 jako zhlídnutí. Což je fajn, takže jsem spokojený. Já nečekám, že bych byl nějak extra velmi sledován, ale i tohle mi dělá radost, protože zase, jako ono, já nejsem zrovna pro každého, že jako ono, já sám se sebou mám co dělat, takže chápu, že ostatní také. Takže mějte se krásně, pardálové, a uvidíme se v sobotu. V sobotu se uvidíme. Já teda ještě plánuju, že možná do soboty, i když fakt nevím, ale jelikož jsem hodně velký fanda do toho Amado Koa, nevím, jak se to řekne anglicky, tak je to japonský Amado Koa, nebo Amado Koa, tak bych rád každý týden udělal gameplay jen tak pro sebe, nebo pro svoji radost a uspokojení, protože nechci hrát sám prostě. A když se takhle jako na to, ale je to v japonštině, teda no. Amado Koa dělám v japonštině, protože přece jenom něco pro ty Japonce bych tam chtěl mít. A někdy třeba i udělám výjimečně jakoby video zase pro Japonce, ale teďka se snažím zaměřit na vás, na české diváky, protože Japoncům já nemůžu z toho tolik jakoby vyprávět, protože oni jsou prostě zdejší. A maximálně vyprávě, tak v Čechách byly ty počátky a začátky a to už jsem teda taky jako někde jako říkal a moc mi poděkovali, byli velmi překvapení, no takže dobrý, jo a mimochodem já jsem se oholil, to jste se ale všimli. Je mi takový vedro, že jsem se oholil, tak jo přátelé, doufám, že jsem řekl všechno, co jsem měl, takže co týden dal, co týden vzal. A budeme se těšit na viděnou v sobotu. Čau.
Čau, mějte se.